Tigran, ty vole, mi říká, už tady máme to PC pro Nedrika, kámo. A já fakt, jo, jdu se podívat, že se s ním vyfotím. Tohle tam měli, tohle doslova měli vystavený pro celou pobočku Smarty. Já totiž vím, co potřebuju. Počkej. Ty to děláš. To je on, oh my god, to je on, chat. Legendary PC builder, Tigran. Chat, dropnu sem jisté video. Doporučuju se na něj jít podívat okamžitě, jestli jste to ještě neviděli. Boje ve 4K, uploadoval jsem ho docela dlouho, protože to mělo tak 10 giga ve 4K. Je super. Je skvělé. Jako Krajles docela dobře jako točí furt samozřejmě, ale jakoby důležitý je, že já v hlavní roli jsem tak strašně funny. Rozumíš mi? Umím běhat, umím se dramaticky otáčet, všechno tohle to. Všechny moje hlášky jsem si psal sám. Jsem sám svým vlastním scénáristou a zvládnu jsem to na první take. Nejsem jeden z těch troubů, co potřebuji 40krát točit jeden záběr, jak přebíhá most, jako třeba Fincher. Já jsem viděl, že tady ještě jednu máte. Samozřejmě, chat, doporučuju se zaměřit na to, jsem viděl, že nemám žádný kolečko. Žádný, nulový. Tady ještě jednu máte. Bojto, počkej. Tohle si ti nemůžem dát, to tady má rezervovaný fiol z Indiánu. Já jsem to s ním už dávno probral, i jemu to vůbec nebude vadit. Nemám tě rád, Majky si, měl jsem mnohem radši toho cápka ze včera, ze předvčera, co dá 500 korun jenom na to, aby poslal linky, který já zrovna potřebuji zpromovat. Nechceš radši ty sluchátka? Sluchátka? Jaký tedy? Oh, Sandberg sluchátka, ty bys to jak je to starý, vypadáš tam o dost mladší, nebo to je nějaký filtr? Kámo, ježiši maria, ty jsi jako myslíš, že když ty potkáš herce na ulici v civilu, tak bude vypadat stejně, jako když natáčí fix ty Game of Thrones, kde je 80 tisíc ty maskérek, make-up artistů, nasvícení, 50 milionů světel, profi kamera, retuš. Ježiši maria, vy jste tak neuvěřitelný clueless. Pro mě udělal? Ty jsi mi je nechal? Vypadám jako člověk, co potřebuje Sandberg sluchátka? Tohle je můj poklad, Petře. Sám víš, že tu kartu nevyužiješ na Twitchi. No tak dobře, možná ty sluchátka jsou zaprášený, jak proč? Protože fakt byly zaprášený. Já říkám, máte něco ve skladě, co nikdo nekupuje, aby to bylo funny? Jo, dobře, ale nedělej si z toho srandu, jestli to nikdo nekupuje, nebo se to nebude nikdo kupovat a já. Co on do prostě to tam hej! Normální limit, ale AV1 kodek změní celou streamovací hru a přidej ho už brzo. Twitch říkal, že to bude brzo, určitě. Možná vyhoříš. Celá jistě, čet, již brzy. Tak se přestěhu do Prahy, Ježíši Mariano. Tyhle trapný bude, když se na tohle video podíváme, na Vánoce 2023, já furt nebudu v Praze, ale už jsem stihl vyhořet. Páni. Wow. Poslední možnost. Víš, jak velkou krabici na to budeš muset mít? No, jako viděl jsem velkou. Proč mám o tolik větší hlavu než Martin? Proč mi furt lidi říkají, ty mám velkou hlavu, ale teď, když to vidím teprve ve srovnání. A chápeš, že mu má ještě naducanej účes a já doslova, mám super krátký vlasy. To je špatný účel, teda úhel, přesně tak. Ale nemůže to být zase tak velký. Vojto, doslova si už vyhořel, vzpomeň si na léto 2020 u Warzone. Oh, 2020 Warzone Experience. Máš takhle velkou hlavu, protože jsi smarty. To je skvělý emotikon materiál, tohle je takový jakože... Really, sousede? Ká, jak velkou? Oh, je citlivá. Jako... Vojta má velkou hlavu, jak pytel od banánu. Vojta se v davu nestratí. Víš co, Toko, ty bys si směl hledat holky, co mají velkou hlavu. To by bylo totiž pravděpodobnější, že budou zletilý. Got him! Děkuji ti za 2 kg, šéfe. Čau, jestli jak to jde. Jako na prase, musím se šopnout stůl. Budeš si muset vyřezat stůl. To je ale p***na. No. Ty vole. Vejde se ti to vůbec do auta. Víte, co je nejhorší?
to video už máme natočený tak jako 14 dní. Já furt nevím, jestli já tady ten komp furt nemám. Já ho mám furt na chodbě. Já si furt myslím, že se sem nevejde. Já si bez furt myslím, že se sem nevejde. A jo, já to furt nemám otestovaný, tenhle joke z toho videa. Podle mě jsme v pořád. Poloha očí Omega Lul. Co, to mám oči jako vávra, nebo o čem mluvíš? Ale a dovolil ti Metla dělat tyhle starý a nevtipný joke. Jak, co je vtipnýho na poloze očí? Mám se fajn, bráško, užívej. Co je vtipnýho na mojí poloze očí? Chat, odstraňme Agar Lul E a přidejme Agar Smiley Face a doslova tam dáme jenom tenhle ten. Jenom mě ořízní takhle, dáme tam tadyhle ten úsměv. Úplně tenhle ten nejvíc úsměv. Tohle z toho bych tam dal. Máš dvoupatrový čelo? Co to znamená? Vejde si ti to vůbec do auta? Ne. Počkej, moment. Za tohle to mě bude Martin nenávidět a ze Smarty, ale důležitý je, chat, ty spolupráce s novýma firmama utužovat hnedka za začátku. Martin vypadá jako chat, ale tady? Počkej, proč mu říkám Martin, když se jmenuje Petr mimochodem? A co mám jako, jak to dostanu domů? Zavolíme Tlovi. Co se přesně bál, že tohle bude jediná možnost? Ty jsi upír. Vecilče! Tohle je tak pánové, funny efekt. Po dvou letech vás zdravím u novýho... Tohle je tak funny efekt. Když jsem to normálně viděl jsem, že tam mají strop, tak říkám, králeci, uděláme funny čas s Ventou, protože jsem zrovna hrál Alien Isolation. Kde se na mě podíval a jenom si viděl prostě, jak mu umřelo něco v očích. Normálně prostě už, on říká, proč jako, já říkám, protože to bude funny. A on, myslíš, že pro mě bude funny to jako klíčovat a dávat tam toho vetřelce přesně do šachty, jen tak tady na koleni. A já, jo. Videa na můj. Chápeš, a on to tam nechtěl dát, Kryles, který... Když dělal reakce, tak doslova já mluvím o tom, jaký jsem měl den a on tam dá, jak tam proskakuje Jean-Claude Van Damme a střílí a pak za ním vybuchne letadlo. A tenhle ten samej cápek je schopný mi říct, že ten vetřelec tam prostě nedává smysl. ...setup na následující, no, aspoň dva roky. Posledně jsme skládali PCčko těsně před vydáním Cyberpunku, protože Mike samozřejmě za tři očekávaná hra, upír. Která dopadla ano, přesně tak, jak jsme mám čekali, velký doufali, byla skvělá, dobře. Toko, dík za 300. Dovolil ti Metla dělat tyhle starý a nevtipný joky? Toko, dovolil si sám sobě dělat starý holky? God damn. Kámo, Toko, víš, že nemůžeš používat ve svých větách slova starý nebo mladý, protože se to vždycky obrátí? Mám se fajn, bráško. A jsem dal kekl za to stavit PC jenom kvůli němu. Kekl tady nemám, ne? Ten je zablokovaný. Dneska to máme samozřejmě... Bez nějaký velký PC hry do konce roku, vychází tam akorát Callisto Protocol a největší hra podzimu je jasný God of War a na tom je PC vlastně jako celkem k ničemu, ale... Já jsem mi tady říkal, to mi to scenzurovali. Ale na další dva roky teďko potřebujeme složit monstrum, který se bude obměňovat. Bude to sestava, která postupně bude růst se mnou, pokud do mě samozřejmě Smarty, který sponzoruje dnešní video, bude chtít lít ještě více peněz. Každopádně je dobrý, že tam schovaný pod webkou. Bude nejsilnější zástupce jejich Taigo line-upu představených, předpostavených PC sestav, kde si každý z vás může vybrat dle svých finančních možností sestavu na míru. True! Je tam kopie týhle z té mojí sestavy. Je absolutně neuvěřitelně drahá. Jo? To jenom chci zmínit. Proč si pohlíží 760 lidí? Moderátoři, vyžeňte je z těch stránek. Nebo crashnou Smarty.cz a mě budou volat, jo? Chat. Tohle sto je extrémně drahý, je to podepsaný mnou, jak můžete tady vidět na profesionálních fotografiích. Ale. Už jsou dva tady vesty kompy objednaný a oba dva jsou zaplacený. Jednou už má koupený Nedrick a zaplacený a podepsaný. A druhý koupil někdo na firmu, ale je to už taky zaplacený. Normálně. Takže bez tohle z toho, tyhle dva kompy už jsou prodaný.
A oni říkali, že mají ještě tak jako asi tak 2 4090. Takže do konce roku nebo do Vánoc, tam jsou ještě 2 tyhle super mega giga super ultra gu kompy. A já říkám, já nemám kurňa tušení, jestli se prodají, protože to je tak neuvěřitelně drahý komp, že to je prostě pro úplný šílence. 4090 podle mě ani nepotřebuješ na hraní. Jo? Ale co když to koupí česká vláda a pak z toho bude anti-covidový systém zase? No, rozumíš mi. Co vůbec dělal Nedrik, že má takový lové? No, dobře se narodil. A je to hodný kluk? Víc nepotřebuješ? Slovenská vláda už nakupuje. Čaputová musí udělat legendary objednávku. Čet a já si založím Twitter, označím jí a dám tam tady ten kom. Drahá paní Čaputová, počúvajte. A normální to tam tohle z toho hodím. Spíš kdo by to chtěl pre-build. Hele, jasný, ty sestavy jsou definitivně dražší, než kdyby si se skládal a celý dělal sám. To je úplně jasný. Tohle to okolo toho ani, já to řeknu rovnou, protože okolo toho ani nebudu chodit okolo téhle kaše. Z jednoduchého důvodu. Pokud nejseš úplnej r***, tak ti tohle to musí být jasný. Jo? Volně toho, proč ty vole by to někdo kupoval? Kámo, ber v potaz, že je obrovský množství lidí v téhle republice, který, když jim nabídneš komfort toho, že máte tady PCčko, má na sobě Windowsy, je ready, vy ho dovezete domů, vyndáte z něj tu pěnu hlavně pro boha, jen co odkopíte bočnici, zapojíte power cable, zapojíte si kláznici, myš, monitory a máte to. Přesně tlačítko spustit a jede vám to. Je otestovaný, že to běží, je otestovaný, že to nekrešne, je otestovaný, že to neschoří, je tam záruka 3 roky a stavil to. GigaChat Tigran, kterýho si tady, tady ještě bude ve videu. Který to tam testuje, klidně testuje, normálně tam ještě zátěžují testy u toho kompu, dělá všechno tohle z toho. A kdykoliv, kdy je s tím něco v prdeli, tak se to šipne zpátky Tigranovi a ten yes, sir, I shall fix this. A jede. Chápeš to? No. Hele. Jsou lidi, co to dělají pro prachy, jsou lidi, vole, co prostě se jako jakž takž vyznají v kompech. Ty vole, ten frajer Tigran a jeho bratr Tigran. Tam jsou dva, co dělají technickou podporu a PC skládání ve Smarty. Nedělám si prdel, oba dva se jmenujou stejně. A oba dva jsou z Kazachstánu. Dobře, možná nejsou, ale představuju si, že jo. Kámo, já ti říkám prostě. Já jsem přijel do toho Smarty. Jo, já jsem přijel do toho Smarty a čeká se na Tigrana, aby se vyšel omrknout ten komp. Tigran dorazil, takhle. Zdarte, Péro, bílá hubo. Já a můj kemo Azamat máme venku pěkný žihadlo. Ochranka? To mluví o mým kompu, čet. Kde na noc uložit tu naši černou... Ještě, takhle dorazil Tigrana. Já, I shall fix this. I shall fix this. Jsou z Arménie ty... Jo, dobře, jsou z... Dobře, dobře. Ale jak říkám, pro účely tohoto vtipu, představme si, že jsou z Kazachstánu. Každopádně. On úplně spontánně začne mluvit o tom, který prostě referenční grafiky jsou lepší. Teďže sleduje Reddit posty všechny, tyhle o tom, jak se vohejbají ty Nvidia kabely a že je problém v zastrčení a jakým způsobem to jde obejít a testovat. Má Tier 3 Sava u Linus Tech Tips, sleduje každý jejich upload vyloženě, tyhle ten tam prochází a všechno tohle z toho. Hail to the king, baby. Každopádně ten CAPK je srdcař, ten miluje ty počítače a strašně rád je skládá, dělá to dobře, jo, takže hele, ten servis tam taky samozřejmě je, jo. Tohle to všechno je tam zahrnutý, no a jestli teďko říkáte, pff, nikdo není tak potřeboval pre-built PC a pak ho ještě nedokázal spustit. Každej jeden týden mají ve Smarty na podělení podpory jeden minimálně hovor, že někdo spustí počítač a ten počítač se jim přehřeje a vypne se. První dotaz je, a vyndali jste tu pěnu, kterou ty pěnový prostě polštáře, který má úplně vystlaný ten vnitřek, úplně vystlaný, aby prostě tam neházelo, aby to přežilo tu opravu. A oni pošlou fotku, jak je zapojený kabelem, v power cablem,
spuštěnej a roztočenej se 6 větrákama ten počítač, který je úplně vyplněný pěnou do balíku. Jo? Takže, hele, prostě... Jo? I takový lidi jsou. I takový lidi jsou. Prebuild je prostě o komfortu. Že si vybereš počítač, co vyhovuje tvým finančním schopnostem, teda možnostem, jo? S tím, že to jsou jenom moje dvě sestavy. Prostě kopie toho mýho prakticky a o polovinu nižší, jako teda nižší, levnější verze. A pak je tady hromada dalších, které jsou třeba za 30-40 tisíc v pohodičce. Jo? Ale máš to vyřešený. Jo, nemusíš se strát, nemusíš, hele, znáš nějakýho kámo až v svýho stradu, který se vyzná v kompech. Jo, jo, to on ti poradí a nahází ti tam prostě tohle sto a tamhle sto a ty tomu jako nerozumíš víceméně a teď ty vole, když to nefunguje, tak musíš zase volat tomu stradovi a kámošovi a tohle sto, jo. Prostě nemusíš se regulérně, nemusíš se ty vole tady na někoho spolíhat, ty si se v tom ty nevyznáš, necítíš se na to a tohle sto, ty prebuildy jsou, je to jednoduchý, rychlý prostě, ale samozřejmě, když si to všechno se skládáš sám, objednáš si komponenty, tak to jasně bude levnější. 100%. Ale pokud jsi třeba člověk, který doposud byl na konzoli, aka věci, kterou vezmeš, zapojíš a funguje to, a ještě nechceš jako dělat ten super náročný krok a řešit si ty ve vlastní skládání a tohle z toho, no tak jako hele, ty prebuildy tam jsou. Takže tak, asi tolik jako k té otázce tadyhle z tomu, myslím si, že jako to si to víc k tomu asi nemám co říct. Co nám nadělit? A začneme rovnou u Casey. Největší bedna, jakou jsem v životě měl, protože velká grafika si vyžaduje... Neptejte se, kdy budu tohle z toho hrát na streamu. Hodně prostoru, budeme potřebovat velké množství větráků, moje místnost prostě není úplně nejchladnější místo, dokáže se jednoduše zahřát. Máme tady Cooler Master Cosmos C700M. Ta bedna je tak velká, hlavně těžká vědět, jako svině. Je velká, svítí a specialitka je, že grafika tady jde. Už tam byl záběr na Intel CPU, nemáš to AMD? Ne, nemám. I kabel k tomu, takže nechtěl možná AMDčko. Během tady z toho skládání vám ukážeme, jak to vypadá, když máte 4090 vertikálně. Nebudu to tak asi mít v té finální sestavě, ale čistě pro zajímavost. Díky Kaspi za 3, Rakumen díky za 7, Kušu asi díky za 30, Mikey díky za 200 korun, já mám PC za 100k. Mikey, a víš, že já tomu věřím, když jsi už po několikátý top donátor. Když si zacpete všema... CCA kolik kilogramů, to nevím CCA kolik kilogramů, ale musím to zdvíhat oběma rukama a zapotím se u toho. Hrama Warzone 2 je za chvíli tady. Kalisto Protocol má mimochodem full češtinu, lokalizace to teď potvrdila. Ho! Kamo, tak já řeknu, že to je Outlast ve vesmíru a přijdou i lidi, co neumějí anglicky. Či to bude skvělý stream, nemůžu se dočkat. Jestli nebude mít aspoň 300 giga, budu zklamaný. Máme tady teda gigabajtový Aorus SSD s tím, že tady máme 3 po 2 tera, takže dohromady 6 tera úložného prostoru a mají to jsou DDR5 teda to je, jak to je u ramek, ale tyhle ty mají šílenou propustnost, tyhle ty mají šílenou rychlost zápisu, opravdu i Krajles říkal holy. To je sice super, daj si bacha, tyhle ty Gen 4 rádi odcházej. Čiže proč mi prostě přijde, že úplně u každého jednoho kusu hardwareu, co mám v té sestavě, minimálně jeden cápek napíše, že na základě jednoho Reddit postu ty odchází ten daný komponent. Po mně přijde, že PC gaming, tam prostě odchází úplně všechno a musíš s tím počítat. Rychlost. Základní deska. Tak... Základní deskou mám asi doslova, mám... Ta, co je v tomhle kompu, co mám ještě furt zapojený, je dvakrát tolik dražší než tahle základní deska. Základní deska, mám relativně basic základní desku oproti té. Co jsem měl, vzhledem k tomu předchozím kompu. Též gigabajtová. Pak tu máme nějaký ty ramky, opět gigabyte Aorus. Tohle z toho už jsou. Vy to kališ, to budeš rád, až to vyjde. Samozřejmě, musíme mít to nejlepší. Máme tady v každém tom paklíku 2x16. A je tam GPU holder, protože vidím, jak ta grafika tou váhou visí na fotkách ve Smarty. Visí s Y, já se no, ano. OK, hele, já teď hned jdu za Tigranem a jdu mu ty vole říct, že někdo prostě, kdo tam visí, proto viděl na fotce, takže to má celý přestavět. Jo, ano, ptali jsme se na to. Věř mi, že jsem se na to ptal a myslím, že to je snad i v tom videu. Když jsme vám dali tu 490, která je těžká jako prase, protože to je takováhle grafika, rozumíš mi? To je takovýhle macíček.
tak je tam upevněná tak, aby se to neohejbalo. Dohromady na 64. Budeš to sem na referenční? A nevím, možná. Máme tu 6000 MHz. Oje. Oh yeah. V době energetické krize, přátelé. Ventilátory tam taky vysvětluju. Spotřeba je kritická a hledí na ní spoustu PC uživatelů. Proto tady máme 12W zdroj, protože 4090. Těšíš se na rok 2033, až konečně naplno využiješ těch 64 giga? Kámo, když mi 5 lidí pošle odkaz na YouTube, tak už mám 5 záložek formu a využívám ty ramky naplno. Musí. A taktéž Gigabyte, Platinum certifikace, krásný. Má to dokonce i display, kde si můžete samozřejmě hodit nějaký teploty a podobně. Nebudu to využívat. Co budeš dělat s tím starým PC? To je snad moje věc, ne? Tohle to by to mělo utáhnout. Tam se tě snad, co ty děláš se svým starým vojetým autem? Naprosto s přehledem. Chlazení. Máme tady vodní chlazení, taktéž Gigabyteový X360. RGB 2.0, zase display na teploty. Lepší display na zdroji než můj monitor. Já jsem to dával na story chat, každopádně jenom bych vás chtěl upozornit, ten display, jestli si myslíte, že ten display na chlazení procesoru je úplná p***. Tak prosím vás, já dorazil do toho Smarty. Tigran ty voje mi říká, už tady máme to PC pro Nedrika, kámo, a já fakt jo, jdu se podívat, že se s ním vyfotím. Tohle tam měli, tohle doslova měli vystavený pro celou pobočku Smarty. To je Nedrikovo PC, jo, mimochodem. Jo, takže... Samozřejmě, lásku, kterou jste už viděli, vzali jsme ji na Mad Monk Party, všichni jsme si ji tam osahali. Tahle... Mně se líbí, jak já řeknu, všichni jsme si ji tam osahali a tady doslova... Takový flákanec, čum, ty fleky. A toto krajec ještě tam drhnul, aby to vypadalo dobře na kameru. Ta krásná, černá. Hele, ale zase na druhou stranu na to, že fakt doslova jsem jí vzal na Mad Monk Party a měl jí v rukou třeba 50 lidí. Cihlička. Tak ještě vypadá docela OK. RTX 4090, Founders edice přímo od NVIDIA Česká republika, takže jim ještě jednou moc děkuju za to. To jsou otisky Fioli. Z první v republice, který tyhle tu krásku dostali. Samozřejmě nejvíce kontroverzní nakonec. Ano, i tentokrát jdeme do Intelového procesoru. i9, 13. generace. Jestli já přijedu, kámo, do Smarty kanceláří a šéf Smarty se mě bude ptát, kdo je Forsen. Já, seriózně, čet, já už budu muset zrušit tu spolupráci, protože jinak prostě mi odejde bránice, chápete to? Generaci a je to ten nejvýkonnější model, a.k.a. 13900 Kčko. Jasně, teploty tam pravděpodobně budou vyšší, proto velká bedna, hodně chlazení. Ale s Intelem jsem ještě nikdy neudělal špatný rozhodnutí, nikdy jsem neměl problém s tou sestavou, s OBSkem, se streamováním s hrama. Dělejte chat, už to napište, do... čekám. Dělejte, už to napište. Napište, že AMD je levnější, má lepší teploty a že jsem, že je ta, že můžeš mít jako, že to je mnohem lepší volba. Jo. Dělejte chat, já na to čekám. AMDčka to je trošku jináčí příběh, ale máme když tak v záloze AMDčko, i desku přímo na AMDčko, kdyby cokoliv dělalo trable, může se to vyměnit, ale věřím stále Intelu. Takže... Ty to víš a to bez tak vezmeš všechno. Intel? Pojď ho tam nasázat. Já totiž vím, co potřebuju. Počkej. Ty to děláš. To je on, oh my god, to je on, chat! Legendary PC builder, Tigran. Řekni mi, že nevypadá jako, že je OK, to zní ale stejně. Ty to děláš strašně rychle. Vždyť už, tam už je základní deska. To je Mike Pán, já úplně, kámo, já když jsem viděl, jaký má hairline prostě, že mě bylo úplně jasný, že automaticky, ty vole, takže já jsem rád, čet, já jsem rád, když udělám vtip, že je z Kazachstánu, že vypadá jak Borat, a vy automaticky, úplně všichni, je z Arménie, rovná se je to Mike Pán, protože všichni Arménci vypadají stejně. Vy... Čet, nevím, no, co by si o vás ty vole pověděl. Čet, neuvěřitelný, fakt neuvěřitelný. Příště prostě, až mi bude PC skládat Nguyen, tak budete všichni psát, že jste ho viděli u vás ty vole ze Sámošky, že ho znáte, to víte, že jo. Neuvěřitelný, čet, fakt, kdy se to vás bere, kdy tenhle stream podporoval naposledy, jste nechutný a nepodporuju to.
A procesor tam je. To tady bychom dělali s metlou, tak... Každopádně Tigran je pán, to je pravda. Tak... To máme tak na minimálně 2 hodiny a 3 hádky s Krylesem. Hm. Hele, tak do půl hodiny se bude hotový. Celý? Celý. Hail to the king. Jo, Miláčku? Ale ne, to kino stíháme v 7, úplně v pohodě. Jasný, bez problému. Ne, ale fakt jsme ho stihli. To ani není vtip v tomhle videu, my jsme ho fakt stihli. Prej, ten PC postavil tak rychle, že ještě stih dojet na Prahu jedna potrolit stejskala. Ty jsi takový kde jste jí skál? Ježiště, vy jste poprvé na internetu. Fakt, no má, já už ani nemůžu dělat, ten Mikey Pan už dlouho nic nenatočil, takže už ty nemůžeš na ní dělat reference. Stejskal je šéf policie v Praze. Takže to je ten, za kým furt chodila Mikey Pan, že jo, takže jenom byste měli ten lore. Jako když to vysvětlíš ten tip, tak to samozřejmě to, a to je funny, je, když znáš ten kontext, když ho musíš vysvětlit, jak to vždycky stojí. Každý vtip je lepší, když ho vysvětlíš samozřejmě. Chápeš mě, ne? Bejvalej, no tak jako teď už jo, ale to nic nemění na tom vtipu. Pointa je, že mě, to přišlo funny, je to sra, když znáš kontext, a to je většina vtipů. Všimnu si, jakoby, že většina vtipů, co vykládá Izer, jsou vlastně jako docela většinou opravdu jako v rámci jako fakt úplně šílený pointy. Jakoby já bych si schoval, že hádal, že to je definice vtipů. Tam jde o to, že přijde vždycky ta pointa dobrá. Jak to jde? Hele, v pohodě. A kde je vlastně Vojta? Jsme se mysleli, že to máme skládat spolu. No to máte. Bude na skladě určitě. Ty vole. Hail to the king. Oh, Hannah Montana i Camp Rock? Ty vole, tam jsou všichni z High School Musical. Isaac Efron tam je. Čet, sorry, ale to je banger hra. Ano, Péťo? Co pak se děje? Mel B. Vážně Mel B. Cvičíme s Mel B? Víš, jestli co vycházelo na sračky, za sračky, ano, dvě grence zpátky. Já už jdu. Tak jsem zpátky, co jsem prošvihl. Tam už je i zdroj. Já jsem říkal, ať mě praští tvrdějš, jako proučili kamery, že to zvládnu, ale... Ale že je na to místa, co? Mega místa. To je krásný. Okay, Čověče, jestli jste nevěřili do posud, mimochodem, že ta bedna je velká, vejde se mi do ní celá hlava. Já nemusím víc říkat. Mega místa. To je krásný. OK, přední větráky, protože když je velká bedna, musí... Majky, si prosím tě, ty se dneska trapošíš těch kdo nejtek. Jak kdo je Vojta? Já jsem slavnej. Ty by velký větráky, hezký tichý a... Kajla si? Našel jsem něco, co půjde sloupnout jedním tahem, abych to nedojebal jako 2 roky zpátky. Če, teď si všimněte, jak tady jsem super hubenej a jak teďko tam bude ten prostřih z roku 2020 a budu tam mega tlustej, sleduj. Tohle je nějaký prokletý. Dobrý, mám to. Krále si, proč tam není můj obličej? Věc je, že už umím sloupávat věci, druhá věc je, že jsem zhubnul do Krále, já tě zabiju. A refunduju tu fakturu. Tak, na první dobrou. Tak, tež na první dobrou, no. Buď to ale s těma očima, aby si měl zajít doktorovi, vypadá to vážně. Co? Čet, co? Čet, morbujeme, okej, okay, dobře, čet, morbujeme, co konkrétně? Můžeš mi říct? Můžeš mi říct, jakoby, co? Co je tady nevhodnýho? Co je, jakoby, co je divnýho? Můžeš mi to vysvětlit? Můžeš to vysvětlit? Našel jsem něco, co půjde sloupnout jedním tahem, aby máš dvě oči. Jako 2 roky zpátky. Celý ten obličej je nevhodný.
Tohle se nějaký prokletý. Jenom kouká druhým okem mimo kameru, protože má napsaný text, páč si dvě věty nedokázal zapamatovat. Čet, prosím vás. Dobrý, mám to. Tu dostaneme. Tak, na první dobrou. Tak, tež na první dobrou, no. Takhle přesně, bude vypadat. Čet, jasně, že mi jdou oči ty strany. Protože už 7 let streamuju a furt čumím na ty který mi píšete. Moje pokožka v moment, kdy zapnu Warzone 2 s touhle sestavou. Má scénář ve sluchátku jako Brando na setu Supermana. Rozhodně ne, teplodržící místnosti. A tohle, kdyby mi pan věděl, že tady je, tak to tady zítra nebude. Což mi tak trošku jako... Co ventilátor vzadu je to nevyužitý místo. Teď už ti po druhý říkám, a vím, že to seš ty, proč mám to tvé jméno, že to je adresovaný v tom videu, stejně jako ty kabely té NVIDIA. Bízí se nám tady plán, jak ten komp přece jenom dostat do dostatečně velkého kufru. Zavoláme, vyfotíme Metlovi, že je to... To je protože už 7 let nevíš robit svůj content a musíš se spolíhat na chat. Co je tohle za pastu? Moderátoři, odstraňte každýho, kdo používá tady ten emotikon v opravdu... Tady tohle. Když to je mimo vtip. No tak jak to vidíš, bude stát. Hele, kdyby ten bracket byl 3-slotový, tak určitě by to šlo. Kámo, to je ta 15-tisícová bedna, má slot, že ta grafika může stát, že je na vejšku. Což já říkám, to bude dope jako prase na video. Ta 15 000 bedna nepočítá s tím, že tam narve 4090, protože ta je moc velká. Doháje. Ale bohužel. Takhle velká bedna a prostě ani ta grafika je monstrózní. To není šance, že tam bude stát vertikálně. Musíme mít v trapným, vodorovným položení. Bohužel. Protože akorát. Možná přičky. No, ty Krajle, podívej, já jsem našel něco, co je ještě zabalený, takže to budeme moc otevřít, budeš mít beauty shoty, to bude parádička, viď? Dělám si prdel, taky už je to vybalený a připravený na to, aby to šlo rovnou do sestavy. Ty se maká efektivně, ne aby to vypadalo dobře na kameru. Pojďme na to. Tady vlastu. A tím končí moje práce. Mistře, je čas, pojďme ho tam umístit. Vojto, to je opravdu častější používat DisplayPort místo HDMI. U nových grafik 100% jednoduchý důvod. Refresh ratey. Jestli jsi PC gamer, tak jestli skládáš teď nový komp a máš monitory pod 120 Hz, tak co děláš? Doslova HDMI má 60 Hz. To jakoby, to můžeš rovnou hrát na konzoli. Kamo, i PS5 už má víc. Takže DisplayPorty. Přátelé. Musel bys mít HDMI 2.1 a to už regulérně je prostě blbost, už DisplayPorty jsou definitivně preferovaný. Všechny tyhle nové grafiky mají 3 DisplayPorty a 1 HDMIčko vždycky. Vodní chlazení na procesor, dáme ho tady takhle krásně nahoru, s tím, že vepředu tady máme teda ty 3 super tichý 140-kový větráky, který budou sát vzduch dovnitř, což nám vytvoří krásný objekt, se vytvoří vlastně jako ideální flow vzduchu. Takže kdybychom tady vzadu měli ještě jeden velký větrák, který by ale foukal ven, poslouchej, to vytvořilo takzvaný negativní pressure. Negative pressure, akorát by tam padalo víc prachu a byli bychom v hajzlu. HDMI není blbost, protože DisplayPorty jsou náchylnější na poškození. Čet, jestli uslyším ještě jeden jediný komponent, jediný komponent, že je náchylný k poškození, já už vás fakt roztřískám. Krajle, sídlo je tady, kraj for Brazil, baby, oh, let's go. Proč to neříká Tigran, tobě to nevěřím. Vyloženě tohle mi říkal on a já říkám, tak to řekneš na kameru a on, ne, to já se s týma nepamatuju si to opravdu asi nebo to. A já řekl, že to řeknu za něj. Zrušili mi 3 objednávky, konečně potmů. Když ten komp pustíš, bude náchylnej na poškození. Rodiče tě pustili na porodním sále. To slučá jsem neviděl už ani.
To je to mimochodem není reklama na KFC, jenom prostě jsem měl chuť na KFC. Já jsem ještě jako zvážil, že bych jako nejdřív ty vole tam takhle naházel ty ruce do těch chipsů a pak bych sáhl třeba na tu grafiku. Nebo bych vzal tu barbecue omáčku a dal jí místo thermal pasty na procesor, ale zase jakoby tak daleko jsem pro ten vtip nechtěl úplně jako to. Kolko ten PC stál, to nevím, nikde to není zjistitelný ta informace. Dámy a pánové, dnes se podíváme na opuštěný sklad JRC / Smarty prodejny. Pojďme se mnou. Původní majitelé JRC zde prý zakopali těla všech zaměstnanců, kteří chodili do práce pozdě a měli slabý výmluvy. Buď rád, že si to nestalo, Krajles, mimochodem. Medmonku tuhle praxi nemají. Kamu, Medmonku by Krajles se zakopali na tom trávníku, metr krát metr, co mají vedle výřivky. Já cítím silnou energii z ktejhle z toho kryše Bandicoota. Ty vole. Já jsem si nevzal sebou svůj K2 metr. Tak zatím nejděsivější věc na téhle proskoumačce je, jak moc je vybavená v průměrném smarty skladu lednice. Já už vím, proč to je JRC zpátky v profitech po 2 letech červených čísel. To mi ty zaměstnanci prostě nemají sváčů, ty vole, to jde všechno do profitů. Tadyhle to je používaná zóna, tady na se z nich jde cyklidy. Neřekl jsi stokrát, kámo, reálné noční vidění. Použil real noční vidění i s tím Outlast zvukem. Vlastně to je spíš Modern Warfare zvuk, ale to je jedno. Často vyrazit. Nemají takovýhle krumpáči, že bychom to vypadal lity. Já si spíš říkám, hele, jak stabilní jsou servery Smarty. No, mě zajímavé, kdy dělá tu kabeláž. No, naštěstí ne ten samý cápek, co nám bude dělat kabeláž v počítači. Ten den, kdy jsme skládali ten PC, byl celý Smarty jejich web, byl celý odpoledne a večer, byl down. Denis tam chtěl objednat nějaký dárky na Vánoce a nešlo se ten den přihlásit na Smarty. Nebo jako prostě vlíst na Smarty. Takže v pořádku. Nechceš k Vánocu? Ale to bylo až po tom, co já jsem sem přišel samozřejmě. Grafiky od NVIDIA mají pouze DP porty a Grnert. Proč se to je v klidu kabeláž no. Ještě? Mým kompu taky, musím počkat, až se to dokončí. No. To jsou servery slovenského parlamentu. Asi. Nejdůležitější pravidlo urbexu. Respektujte urbex, nechávejte věci tam, kde jsou. Nic si sebou netajte domů. Víš, kolik tam vzadu měli iPhoneů, ty vole, to bylo tak lákavý. Má ten můj vnitřní čonker zvedně. Udělali bychom vám tady na konci ještě nějakou tu světelnou show zapojit. Čet, tadyhle dveře, já nechápu, proč v kanclech mají dveře, který mají tohle kruhový námořní okno. I včetně prostě tadyhle z toho kovovýho okruží. Oni tam doslova mají prostě SpongeBob podmořský okno, jak na lodi. Já jsem říkal, ty najděte od toho klíče, já si chci udělat fotku, jak mám já svůj obličej skrz tohle z toho okno a uděláme, to má prostě emotikon, jak je Forsen E a je v tomhle tom námořním okně, to je nejvíc funny. Byli to, hodili RGB, světýlka, blikanda, akorát, že... Ale moje přání bylo takový, aby těch efektů bylo co nejmíň, protože já to stejně mám vedle stolu. Zaměstnanci tam mají ponorku. Já to nepotrpím, já to nemám rád, já chápu, že to všichni musí mít, jako, že to je super hráčský, ale máme to vypnutý, takže nic takového tady nebude, ale aspoň to zprovozníme, budou svítit ramky a budeme vědět, že to frčí. No a co se týče ještě grafiky, tak samozřejmě říkal jsem, že procesor bude ta nejvíc kontroverzní část tohle videa, což je pravděpodobně pravda. Ale u grafiky 100% u 4090 budou taky všeználci. Čet, už jsou tu, už jsou v komentářích. Nejdou zastavit, jsou tu! Komentářích ohledně těch konektorů, protože 4090 vyšla a byly tam samozřejmě nějaký incidenty na Redditu a podobně, že jako byly schopný ty kabely, když se pokroutějí nebo něco, mohou regulérně schořet, což není moc dobrý, každopádně tyhle jsou ty klasický, co byly vlastně teda přibalený, byly testovaný, byly ohejbaný, byly 3 dny zapojený, úplně bez problému, že to bude kus od kusu, přesně, v pohodě, kdyby cokoliv, dej se vyměnit.
perfektně zapojený, nevohnutý. Takže, jdeme za 4x8 pin, bomba. Žijeme. Přátelé, já si myslím, že čume, fázi kůli, skládání... Ta to je tak uzat. Super, že to nemusíš šroubovat. CPU model name, ten stock name. Tohle je tak slick a hlavně konečně mě poslouchali a říkám, nechci tam žádný RGB do... A je to. Přátelé. Idle 3.8 GHz XD. Gáčo, ale to jakoby ukazuje ty vole, nakolik je to taktovaný. Chat, proč furt máte pocit, prostě, že musíte psát komentáře, když nevíte nic o PCčkách? Čas na závěrečné slovo, neboť máme hotovo. Chtěl bych moc poděkovat Smarty za to, že mi postavili tuhle bestii, která je momentálně na první příčce výkonu z celého Taigo line-upu. I na první příčce cenové. I jinačí sestavy za značně nižší ceny, které by vám mohly sedět. Na tuhle konkrétní mršku bude odkaz pod mým streamem a kdykoliv, kdy na ní něco za ten následující rok či dva upgradeneme nebo vyměníme, tak to tam bude updatenutý, abyste ji mohli sledovat jako takový. Chat, ještě jeden člověk napíše, že Smarty je ten energeťák od Haška, tak vás normálně podrtím. Proč jsou na té bedně lyže? Za prvý, lyže s měkkým. Za druhý, fix, ty jsi nikdy viděl bednu, co má madla? Živou. Ty vole, on to napíše znova. On to prostě napíše znova a dá za to 10 Bible thumpů. OK, no nic, chat. Organismus a třeba se inspirovat. Děkuju taktéž samozřejmě NVD za to, že nám poskytnuli 4090 ve Founders edici a samozřejmě největší poděkování patří vám, protože kdybyste nesledovali tyhle videa, kdybyste nesledovali moje streamy, tak bych nikdy nic takového zadarmo nedostal, že jo? Takže díky moc, Hágu si auta. Užili. Jsou tady nějaký nevýhody a výhody toho, když si necháte sestavu složit profesionálem. Ano. Nevýhody jsou, že máte málo obsahu do videa, takže to video pravděpodobně je kratší než předchozí stavění, protože se něco na třikrát nerozesere a nemusíte naštvaně volat někomu ohledně toho, že tam je špatná základní deska a že se na ní prostě jednoduše nevejde grafika a podobně. Vůbec nereferuju předchozí skládání dva roky zpátky. Nicméně výhody jsou, že máte funkční sestavu, kde snad nebudeme nacházet nějaké skryté závady následující měsíce. Takže na šťastný streamování, ať to frčí. To je proud. Proud bez negativního pressure. Oh yeah. Ty vole, možná to je pozitivní pressure, já si nejsem jistý, protože Tigran mi včera teda, především mi říkal, že to je pozitivní, ale na videu mě ujišťoval, že to je negativní. Takže já do dneška nevím, který to vlastně je. Sorry, Vojto, CPU v kombinaci s těmahle rámkama bude pomalé. Ne. Podíváme se. Máš to málo světýlek. No já vím, protože jsem jich chtěl málo, já to doslova budu mít u stěny. Já tuhle tu prosklenou část budu mít doslova u stěny. Já nikdy nemám PC na stole a nikdy ho nemám na místě, kdyby na něj bylo vidět. A i kdyby jo, já nesnáším blikající a svítící věci. Provozita stoupá, naběhne něco na tom monitoru, prosím. Dobrý, už jsem se lekl, že tam bylo červený upozornění, že máme chybný kabel nebo něco. Vím, co říkám, stavím od jak živa. Jo dobrý, ale to může říct každý, ale jmenuješ se Tigran? Myslím, že ne. A navíc, nenapsal si konkrétní důvody, proč tohle CPUčko by mělo jakkoliv být zpomalený tímhle s tím výběrem ramek, což mi přijde píčko samo o sobě, ale... Co? Jsme tam? Hotovo? Proč tolik světílek? Tolik, děláš si děl si, jaký se normálně staví bedny. Tady bude krajeles přespávat. Ty svítějí kabely, ty vole, k tím svítícím částem. Jsme ready. Jestli jdeme. Tak jo, vypínáme, čas to zabalit, odcházíme, jedeme. Ty komu to jde teda do kufru? Ke komu? No a kdy to začneš používat? Až vyjde hra, nešlo. Takhle, já to začnu používat, až vyjde hra, na kterou to buď budu potřebovat, anebo až Twitch spustí AV1 kodek. Pravda, přečetl jsem si to na Vikině. Tak poslouchej. Skypy chodím kolem Alzy, jsem tak trošku expert.
To bude poprvé, co neudělá. Jsou ventilátory na tom vodníku naopak. Je se fakt... Já jsem specificky ty říkal na tom videu schválně, protože dokážu už odhadnout po 7 letech na streamování, že dokážu odhadnout, co budou lidi psát, ještě než to napíšou. A i tak to napíšou. Znetvořenou... Ježíš, fuj, proč Windows 11? Budu hádat, nikdy si je neměl. Jenom si viděl na internetu, že... Hele, všimni si, že každý nový Windows, který vyjdou, na internetu lidi, hlavně Češi, píšou, že na ně nikdy nepřijdou a pak na ně prostě přejdou. To samé jako když je nový vzhled YouTube, nový vzhled Facebooku. Jo, prostě už jako, to už je jako klasika. Takhle, já jsem tam nevybíral ty Windowsy, prostě už tam jako hodí 11 hodili a říkám, OK, nebude s tím problém. Jako nebude, ale... Kdyby náhodou přejdou, dokud nejsou zdarma, tak dokud jsou zdarma, no jistě, si nepamatujete, že Windows Vista, pamatuju, protože jsem je doslova měl. Tu, jako charakter. No a věc rovná se špatná věc, všechno nový je špatný, do kámo, chci žít zpátky v 90. vole, je čas na CRT monitory a pořádný mechanický klávesnice a kuličkový myši, ne, Duma na 24 fps, let's go, to byl konečně aspoň gaming, ne, když se mi ty fotka nějaký kozatý internetem stahovala doslova celou noc a ráno před prací jsem si mohl vyhonit u kafíčka. Je Jan Novák. Jan Novák je zpráva společnosti, až sociální komentář byste mohl říct. Na rozdíl od většiny mých charakterů v Oblivionu, Jan Novák není kreatura způsobená radikálním incestem. Je prostě průměrný. Je to člověk, který nikdy v ničem neexceloval, ale nikdy v ničem nebyl špatný. To je sice recept na stabilní život, ale rozhodně ne na život, který by stál za zapamatovat. Máš tam rámky 6000 MHz CL40 časování, což je vyšší číslo, je horší a má to velkou latenci. Lepší by byly rámky 7800 CL36 časování, pak je menší latency, ale chápu, že jsi to musel nechat full gigabyte. Ok, ty mi jako víš, že kritická chyba toho buildu je, že moje časovačka je CL40 a ne VOC a není to CL36, čili 10% rozdíl v latenci doslova ramek. A to udělá takový kritický, prostě to udělá takovou kaskádu, že regulérně mě nebude streamovat, nebude fungovat OBS, a když kliknu na myš, tak vystřelí postava až po 2 sekundách a nepůjde rozdíl, nepůjde vůbec nic, prostě bude hrát. O tento problém jsem se přišel postarat já. Byl, že je ten počítač useless, ale můžeš ho dát mě, já to spravím. Dobré, měl dostatečně mnoho úspěchů a depresí. Díky tomu to nebude fungovat s tím CPUčkem, jak jsem říkal. Konečně je tu taky někdo, kdo se vyzná. Král eskalátoru. Definuj, nebude fungovat. Definuj, nebude fungovat. Co to píšeš? Nebude fungovat. Ta prdel pozná středověk. No dobrý, ale stejně jsou Windows 11 kap. Kámo, se nemusíš rozčovat kvůli pravdě. Ale ty, proč kvůli pravdě? Já jsem si naopak docela jako jistý. Že jako tyhle tenhle borec regulárně takovouhle cestou stejně nemá. Tady o to, že... Já ti říkám. Kolega, co tu říká, že nebude, ale jen budeš mít to cca 30 a 40 fps méně. Jak? Jak? Můžeš mít pokles 40 fps kvůli tomu, že místo toho, aby si měl 36-kový ramky, máš 40-kový ramky. Král eskalátoru píše, jakože to prostě není ono, bude to padat a tak a bluescreenovat. Chat, já jsem rád, že některý z vás neskládají takovýhle kompy. Jsem opravdu rád. Reálně, já jsem fakt rád, že tyhle ty konkrétní borci. Vy tyhle ty kompy vidíte možná tak v Linusových videích nebo na Reddit postech, co jsem regulárně happy. A mimochodem napsat bluescreen, bluescrean, je definitivně znamení toho, že opravdu skládáš PCčka celý svůj život. Ještě tam přihoď ty, že další jediná chyba, která tam zbývá, jsou ty lyže s měkkým a už to půjdu odstřelit. Ze syndromu přeživšího, než naposledy vyjde. Takhle staví lidi. Tohle to jsou ty samý lidi, co staví moje PC v CZC. Dobré jo, čet, hele jo. Žádnej trash toho konkurence, jo.
řekne. Přeci jen můžeš opravdu říct, že jsi žil plnohodnotný život, pokud si alespoň jednou nevyfetoval celou zásobu skůmy, páchal zločiny na menšinách, utíkal před muži zákona a způsobil ekonomickou krizi a hladomor přes nespoutané vytváření Crazy Wolf energetických nápojů přes alchymii. No? Myslel jsem si to, samozřejmě, že ne. Víte? Vím to, protože jsem skládal přesně skoro tu samou sestavu z Trejdové a nešlo to, proto říkám. Přesně tu samou, jo? Fakt? S referenční 4090, to je Founders edicí 4090, oh s***. Fakt jo, z Trejdovy jo, fakt jo. A není tvůj Strejda taky admin internetu, co taky jako Strejda, tyhle to je úplně klasická. Tyhle si pamatuju ještě jak v roce 2005 tohle frčelo, že on je Strejda, je ty admin kod dvojky a doma je prostě tě zabanuje, když ho budeš trash-talkovat. Vítejte. Vítejte v mém moderním pokusu plně dohrát. Asi, proto tam je skoro stejnou sestavu. Místo 4090 tam byla ta 80. Oblíbenějších old school videoher. Celé tyhle epizody jsou k dostání živě na mém Twitchi nebo na mém druhém YouTube kanále. Your own kinsmen think you're a piece of human trash. Bro. Kámo, já jsem rout. Já regulárně čekám, že z někoho vypadne přesně tuhle sestavu. Jsem skládal v PC Building Simulatoru a nešlo mi to loadnout. Já to úplně vidím, že to vypadne. Skládám sestavy celý svůj život a pak ukáže těch 2000 hodin na PC Building Simulatoru. Ta prdel pozná středově. Můžu použít do pozadí tu vaši miniaturu na PC? Ne? Wartamer, můžeš použít jenom tohle. Nepovoluji ti nic jinýho, než tohle.